Mě by zajímalo, co tě jako inspiruje v rámci dělání těch projektů, Krumlov, Brnox, UNESCO, co tě vlastně jako inspiruje, co je to, co tě žene ty projekty dělat i přes tohle to všechno? Tak určitě jakoby jedním z těch hlavních motivů je, že ty předchozí věci, které měly taky negativní reakce, s odstupu času vypadají úplně nějak jinak. Jako v Bedřichovicích, když jsem tam přišla, to je obec, kterou jsem před 8 rokama snažila jsem se v té obci založit nový typ svátku, kdyby obyvatele pravidelně zůstali doma a vlastně omluvili děti ze školy, vzali si volno z práce, což je dost šílená jakoby věc. A 5 let jsem je vlastně přimlouvala k tomu, aby 3. září, který vždycky byl ve všední den, se snažili strávit doma tou netradiční aktivitou, kterou jsem vymyslela. No a vlastně ten první ročník, kdy jsme jeli do Londýna, tak to taky probíhalo v modu, jako že jsem podvodnice, že se nic nestane a bylo to strašně moc hejtu. O 5 let později jsme vlastně otvírali londýnskou náves a otvírali ti největší jakoby vlastně odpůrci. Takže určitě jednou z těch motivací je ta změna, kterou to může přinést, když člověk nepřemýšlí příliš sám o sobě, když si to příliš nebere a když vlastně se snaží nechat jakoby průchod tomu, že se ho to netýká, že to jsou prostě problémy těch lidí, že to nejsou jakoby moje vlastní problémy, to je hodně důležitý. Má to jakoby riziko a úskalí v tom, že nemám úplně příliš mnoho spolupracovníků, protože ty to jako většinou nevydrží v tom terénu. To je jakoby ten problém, že musím vlastně jako měnit. To vyhoření přichází jako brzo, protože oni nemají tu zkušenost nebo tu vizi jako já, že se to jako vyplatí. Jo, to je jakoby, myslím teďka u těch jako složitých projektů, který provází jakoby rozdílné reakce, někdy fakt jako agresivní a oni jsou třeba některé ty holky vyčleněny na to, aby vlastně na ně odpovídali. To se týká třeba Seznamky, která byla na brněnském výstavišti, kdy vlastně to byla jako nesmírně složitá komunikace. Kdo z vás zná projekt Seznamku na výstavišti? Tak jestli bys mohla trošku vysvětlit, o co vlastně jde projekt, jo. Když se pustíš vůbec. Jo. Já jsem vlastně byla před rokem oslovena Pavlem Andělem, který byl kreativním ředitelem Festivalu Republika. Jestli bych vytvořila nějaký projekt k oslavám Československa. Já jsem mu řekla, že vlastně takové věci nedělám, že se nezabývám oslavama, že mě to z principu vlastně irituje, tyhle ty typy oslav. A on říká, no, že na to můžu přistoupit jako svým způsobem. A já jsem říkala, že rozhodně ať zapomeň na to, že budu jako se snažit vlastně rekapitulovat nejlepší knihy, filmy, jak vlastně je standardní ten způsob vlastně těch oslav. No a začala jsem si zjišťovat vlastně ve společnosti, jak by lidi chtěli oslovat. A zjistila jsem z toho průzkumu, který jsem dělala, že nikdo oslovat nechce. Některý neví vůbec, že je jako nějaký výročí. A vlastně jako ještě se mi tím obtěžovala, protože si myslím, že jsou reklamní agentura, která se ptá jako na oslavy. Zajímalo mě, proč prostě oslava je hnedka spojená s nějakou reklamou. No a když jsem se jakoby pídila po tom důvodu, tak jsem se dozvěděla, že nebo velmi často lidi uváděli nějaké osobní problémy, že buď prostě jsou rozvedení, nebo jsou osamělí, nebo prostě řeší nějakou jako krizi v rodině a vždycky tohle byl důvod, proč prostě řekli, že až tohle se vyřeší, tak mají čas na nějaké oslavy, že oslovat můžou jenom bohatí. Velmi často jsem dostala takové odpovědi. Tak jsem si říkala, že to, vlastně to uchopím opačně. V podstatě jako Masaryk v roce 1918 vlastně taky se díval při tom otvírání toho výstaviště do budoucnosti, než že by rekapitulovala minulost, tak jsem si říkala, že vytvořím ty projektu, který spíš ovlivní budoucnost, než bude rekapitulovat. No a navrhla jsem typ Seznamky, kdybych do Brna pozvala 1918 lidí. Rozhodla jsem se, že ženy a muže, samozřejmě i geje, vlastně vytáhnu ze Seznamek, pozvu je tam a tam se pokusím netradiční formou seznámit. To byl jako vlastně ten základ, který taky vzbudil samozřejmě hrozně moc negativních reakcí. Lidi mi psali, že prostě nebudou rozhodně ze svých peněz sponzorovat nějaký chudáky, který tam přijdou v bílých ponožkách. To byla taková jako nejčastější jako definice člověka, který je osamělý, nebo nějaký problém, že má bílé ponožky. A nějaký pán mi napsal, že zaplavím Brno prostě 2000 zoufalců z České republiky. Prostě jako ta představa toho člověka, který nemá partnera, je prostě opravdu jako hrozně zvrácená. A i na tom zastupitelstvu se ozývaly vlastně typy kritik, že se po výstavišti budou válet primeráky a takovýhle vlastně jako úplně jako neuvěřitelné. Já jsem z toho byla vlastně v šoku, jakým způsobem lidi na to jako zareagovali a čím se mi potvrdilo, že to téma je vlastně důležitý. Velmi často kritizují nejvíc ty, kteří jsou osamělí, takže jsem si říkala, že jsem se docela dobře trefila. Ale potom začala vlastně ta komunikace s těma lidma z těch Seznamek, která byla prostě jako nesmírně obtížná. A my jsme neustále vlastně
hledali další lidi, kteří by nám pomáhali, protože se ty nároky těch lidí na ty partnery jsou opravdu neuvěřitelné. Já vlastně chápu, že polovina z nich nemá žádný partnery, protože to, co mi tam jako psali, jo, jakože vlastně vyžadují ženu z okolí Mělníka, blondýna, jako, která bude v pase 55 a že tím nechcou moc trávit času v tom pavilonu, ideálně, kdybych ho mohla dát hnedka do pravého rohu, tam ji jako našli. Takže takhle jakoby se odehrávala velká část jako těch požadavků. Jo. A teď představte si, že každý měl nějaký jiný. Já jsem od začátku věděla, že tu seznamku nechci koncipovat tak, že budete tančit s mandarinkou mezi hlavou. Já jako nesnáším sama tyhle ty typy seznamek a nemám ráda vlastně tohleto nucený seznamování. Jo, kdy vlastně jste posazený s člověkem, který vám je nesympatický, musíte s ním trávit 15 minut, teď se oba jako potí. A já jsem si říkala, že rozhodně nikdy nic takového jako vytvořit nechci. Takže jsem hledala platformu, která by vlastně vyhovovala a nějak se v ní dobře cítila jako vlastně naprosto nesourodá skupina. Nejstaršímu člověku bylo 85. Každý hledal něco jiného a každý byl odinut, jo. Takže vlastně a teďka oba dva, vlastně měli celá ta skupina, nakonec nám přišlo zhruba 700 lidí, měla být v pavilonu 2 dny celý a měla se mi tam vlastně ten druhý den vrátit. Takže vlastně velmi těžký formát. A teď si představte, že každý z těch lidí chce vlastně něco jiného a každý má dost vysoký nároky. Jo, takže někdo prostě řekne, že přišel do toho sálu a říká, ježišmar, tady je lidi, já nebudu jakoby všechny obcházet, ne? Kde je ta moje jako věková kategorie? Já říkám, tady to není jako věkově rozstříděný. A on říká, no tak to kolik mi to zabere času? Jo. A já říkám, no to já nevím, kolik vám to zabere času. Teď další mi říká, je to tady podle věku, protože já vypadám na míň a já rozhodně svůj věk přiznávat nechci. Já říkám, ne, podle věku to není. Teď přišla jako další paní a říká, věk tady není, že? Já jsem totiž na mladší, tak já bych nerada byla v nějaké věkové kategorii. Jo, a vlastně těch požadavků bylo tak strašně moc, že jediná možnost, jakou vlastně můžete udělat, že se naprosto jakoby vykašlete na ty vnější znaky a pracujete vlastně s tím, že se můžou tam lidi seznámit, že tam můžete dát prostor jakoby kamarádství, někdo tam hledá někoho na turistiku, gejům byli tam nevidomí, to znamená, že dáte prostor jakoby všem typům vlastně seznamování, jinak taková věc udělat jako nejde. Nakonec myslím, že se to jakoby skvěle podařilo, už máme páry, který spolu dokonce bydlí, ale samozřejmě pořád u některých lidí, kteří psali jakoby ty kritiky, není jich moc, tak vždycky převládaly požadavky, že oni chtějí jako servis, abyste vlastně ta svoboda, s kterou člověk jako nakládá, mám pocit, že v dnešní společnosti s tím lidi neumí nakládat. To se týká i Českého Krumlova, že jim jako vlastně dáte, oni stojí a neumí si s tím poradit. Oni chtějí fakt jako servis, abyste jim vybral tyhle 4 partnery, oni prostě tam přišli, měli s tím co nejméně práce, ideálně tenhle byl vhodný na celý život a potom s ním jako odcházeli, jo. A tohle jim vlastně nabídnout nikdo nemůže. Jo. A zároveň ten projekt i byl proti tomu, že já jsem vlastně s tím nechtěla obchodovat. Mně to je vlastně dost nesympatické, to obchodování v rámci těch seznamek a v rámci těch veřejných seznamek teda. Takže mně se líbilo to, že vlastně se za to neplatí. To je jakoby jeden z těch vzkazů a myslím si, že i tohle je jakoby důležitý formát do budoucna, že když chodíme do galerií a je to vlastně veřejný zájem, že i tohle v budoucnu je veřejná platforma. Lidi prostě mají problémy obrovský se seznamovat, je tady strašně moc osamělých. A myslím si, že tohle přesně je vlastně nový formát, který je potřeba v těch městech. A lidi vlastně po něm volají a touží po něm. A vlastně my se neumíme vzájemně dívat. Tam bylo několik lidí, kteří nezávisle na sobě, aniž se znali, mě řekli, jestli bych nepřišla na způsob, jak označovat jako osamělý. Já jsem říkala, že to je jako problematická věc. Nějaká paní s kamarádkama vymyslela nějaký náramek, nabízela ho na hřišti, jako na dětském hřišti vlastně, jestli by si ho někdo dal, že by byl daleko jednodušší, když v tramvaji prostě jde člověk, který ten náramek má, ho někam pozvat, protože ona nechce nabourávat nějaký manželství a že neví, jak to má poznat, jo, jako dítě. A vlastně jsem si všimla toho, což je vlastně jako taky vizuální princip, že vlastně tohle by lidem hrozně usnadnilo vlastně to seznamování. Monoko v dnešní době Tinderu to je velice jednoduchý, tak já se nedivím, že to pak jako takhle funguje na ty seznamce. Jak tam probíhalo teda to seznamování? No, to seznamování probíhalo způsobem, já vlastně, jak jsem říkala, že pracuju tím vlastně opačným principem na základě těch věcí, které většinou lidi rozdělují, tak jsem se rozhodla, že budu seznamovat na základě rozchodu. A takže jsem jim dala za úkol, ať si zbalí kufr a do něho si dají svých 5 čvestek, tak jsem nazvala věci, kterým zbyly po svým bývalým partnerovi, nebo je chtějí vyhodit. A s těmahle věcma se potom obchodovalo. Takže tam vzniklo jakoby obrovský tržiště. Oni si měli na svém stole vytvořit vlastně profil. A profil 5 věcí, kterých se chtějí zbavit. Napsali vlastně jako, proč se jich chtějí zbavit
a proč by je měl chtít někdo jiný. A potom měli napsat vlastně, koho hledají. Každý to mohl napsat jiným způsobem, ale samozřejmě jakoby ty lidi pořád v ten moment byli jako anonymní. Jo, byli tam často, někdy tam byli i jako velmi jako sexuální nabídky. Každý vlastně si to mohl pojmout, jakým chtěl způsobem. No a potom jsem vlastně tu skupinu rozpustila. A jedna polovina, vlastně, a každý si mohl proložit ty stoly. To trvalo zhruba, já se teď už nepamatuju přesně, třeba 3 hodiny. Byla to opravdu jako velká výstava vlastně jakoby těch lidí, aniž by měli možnost se potkat, i přesto, že tam byli v té místnosti naživo, což je platforma, kterou vlastně nic jiného nenabízí, ani jakoby Facebook, kdy se nemůžete jakoby potkat, jakoby přímo v jedné místnosti. No a potom, když tohle to proběhlo, tak se usadila jedna polovina toho sálu a ta druhá tu jednu šla navštívit, mohla se konfrontovat s tím, kdo tam sedí, potom naopak a potom se vzájemně v těch skupinách konfrontovali ty lidi. A potom další den se s těma věcma jako obchodovalo, je to jakoby složitější, ale bylo to založené vlastně na principu tržiště. Velmi často se to děje, když jdete jako si něco kupovat, tak vlastně navazujete vztah s tím prodejcem, ale vlastně nejste mu žádným způsobem zavázaný. Myslím si, že ten formát jako skvěle fungoval. Já bych ho klidně použila jakoby dál. A vlastně jakoby ty vlastně lidi, kteří částečně skritizovali, že tam není jako servis hned, tak se i přesto jakoby v tomhletom typu jakoby věcí našli, protože oni k ničemu nezavazovali. Takže se jakoby si tam našli třeba nějakého kamaráda a chodili po těch ostatních a smáli se jim, ale našli si prostě kamaráda, jo. Že vlastně ten princip může probíhat na mnoha různých úrovních. A jak už jsem řekla v tom Krumlově, někdy vlastně oni samotní to nedohlídnou, jak nám potom psali zpětně jakoby v reakcích, že vlastně s nějakým jako dva kluci si řekli, že to bylo blbý, že někoho jako nepotkali, ale začali spolu jako cestovat. Jo. To je jedna z věcí, která to vlastně jakoby, kterou jsem jako se snažila taky jakoby zprostředkovat. Takže když to vezmu, ty si říkala, že bys to chtěla pak do dalšího města, takže pak budeme mít tržiště vlastně bývalých. Ne, to já bych vymyslela něco jiného. Já jakoby mluvím o tom formátu, že vlastně lidi mají možnost jakoby anonymně a přesto jakoby naživo se setkávat, nejsou k ničemu tlačení, můžou jak, ne, není trapně v těch jako situacích a mají možnost jakoby se rozhodnout svobodně, jestli i přesto, že hledají partnera, tam najdou kamarádku. Myslím si, že tenhle formát jako obecně chybí v té společnosti. Jo, nemyslím si ani přes nějaký negativní reakce v rámci toho, že něco podobně utrácení peněz, že by mě to nějakým způsobem zlomilo, že tohle nemá smysl, to určitě ne. Aha. Super, má někdo dotaz? Já jsem se právě chtěla zeptat, tady ten formát toho seznamování, které přišlo velice sympatické, já jsem to sledovala vlastně ten vývoj tady kolem té akce. Chci se zeptat, jestli uvažujete v blízké době o něčem podobném, nebo jaké pomoci máte plány? No je pravda, že já jsem dostala jakoby řadu pozvání z různých měst, jestli bychom to neudělali. A uvažuji, teďka jakoby v nejbližší době úplně nepřidokončuju ten Krumlov, ale uvažuji o tom do budoucna, jak z toho prostě udělat nějakou platformu, která by normálně jakoby fungovala. Mně se jakoby fakt nelíbí ten princip, že zaplatíte 500 korun nebo 2000. A teď jakoby ty lidi fakt jako v rámci těch peněz se snaží nutně někoho jako sehnat. Tak mě tam vlastně lidi, já jsem dělala průzkum, že jsem tam s těma lidma mluvila. Tam byli i lidi, tam byli vlastně i účastníci Farmář hledá ženu, tam nám tam přijeli, takže tam byli lidi, kteří mají se seznamováním spoustu zkušeností. Já sama jsem byla překvapená, kolik jako krásných ženských nám tam přišlo, jako úspěšných vlastně, jo. I to byl jeden z důvodů, proč já jsem zakázala vstup médií, za což jsem taky byla kritizovaná, že prý jsem neumožnila kontrolu dotace, jo. To nechápu, jako jestli by tam někdo počítal židle nebo stoly, jo. Ale vlastně podmínka těch lidí bylo, že do té seznamky nepůjdu v okamžiku, kde bude někdo natáčet. A to není jako zoologická zahrada, to je seznamka. Byli tam vysokoškolští pedagogové, kteří nechtěli, aby studenti jejich viděli, že se jejich učitel seznamuje. Takže já jsem vlastně jakoby záměrně to celý zavřela, což jako, čím to bylo ještě víc kontroverznější, protože všichni řešili, co se tam jako děje, co tam jako dělají všichni. Jo, a tak jsem, venku jsem udělala no, tiskovou konferenci, takže 10 těch lidí vylezlo jako ven a popisovalo něco, co teda dělají, ale mě vlastně překvapilo, jakože lidi se chcou přijít podívat, jak se tam ostatní seznamují, co tam teda jako přesně dělají. Někteří lidi byli schovaní za pavilonem, čekali, jak to dopadne, se báli tam jako přijít, takže vlastně bylo to vlastně celý jakoby hrozně jako vtipný. A já jsem jakoby dostávala fakt strašně moc jakoby kritik, že vlastně obecně lidi mají pocit, že neví, proč by měli platit takovou věc, byli hrozně jako naštvaní. Protože ty titulky třeba v tom Blesku jako Šeda utratila prostě miliony za seznamku. Vlastně v lidech vzbudili tak negativní reakce, že se někdy odhlašovali z té seznamky, že mi psali, že slyšeli v novinách, že to je utrácení peněz, že oni nechcou do toho přispívat. Já jsem říkala, neblázněte. Já říkám, teď jakoby to je všechno jakoby zkreslený,
velká část těch peněz je pronájem pavilonu, to jsou všechno zkreslené informace. Ale myslím si, jako, že, nebo já jsem i u té seznamky byla překvapená z toho, to byla, ne že by to byla úplně novinka pro mě, ale jakým způsobem vlastně pracují média. Jo, že vlastně oni nebo to není taky překvapení, že vlastně se snaží rozvrátit tu společnost, ale místo, aby jakoby vytáhli tu zajímavou věc. Já jsem dělala několik rozhovorů, kdy mě místo toho, aby mi řekli, jestli se někdo seznámil a co jsme tam dělali, tak si zjišťovali, kolik peněz vrátím, když nepřišlo 2000 lidí, ale přišlo jich 700, jo. A já už jsem toho měla plný zuby, říkala jsem si, to přece není jako zápis do Guinnessovy knihy rekordů. To je prostě seznamka. A ptala jsem se, jestli někdy měli v sále 700 lidí. Jo, a oni říkali, no to ne, to nás nezajímá. Mělo přijít 1900. Já říkám, ne, mělo přijít, my jsme pozvali 1900. Takže určitě jakoby bych chtěla pokračovat, ale jiným způsobem, aby nedocházelo vlastně k tomuhle, což mi přijde, že potom vede k tomu, že vlastně lidi nepřemýšlí nad tím, o co jde, o jaký téma řešíme, jak s ním pracovat, ale furt řeší to, kolik peněz bylo, kdo to vrátí, co se s nima bude dělat. Jo, já jsem se přes tohleto, jakoby, mě tohle hrozně sežralo energii, jo, že se pořád jakoby to točilo kolem té otázky těch peněz. Já bych na to reagovala. Já právě si myslím, že co tady vidím, že bylo takový jako by přesně utajená věc, do které se nasypalo hrozně moc peněz a bylo to hrozně komunikováno v rámci té republiky. A myslím, že velká škoda, že třeba neexistují výstupy, jako ty prezentace, vlastně jak to proběhlo, protože je to opravdu jako zdroj té komunikace přesvědčit ty Brňany, že to má smysl, že to někam něco posunulo. A myslím si, že je to jako negativu i té radnice, že to neudělalo. Jo, určitě, já jsem jakoby vlastně samozřejmě, máme webové stránky, je to jakoby vidět, ale vlastně oni to spláchli po to, že se utrácí jakoby peníze, ale já jenom jakoby k těm penězům, jo. Festival Republika jakoby měl rozpočet 100 milionů. Moje seznamka měla rozpočet 2,5 milionu na jednoho člověka 1000 korun. Za toho ani jako za to tak sotva přivezete a ubytujete, když je mimo republiku. To je úplně jakoby absurdní, jako si myslet, že ta moje věc byla nejlevnější z těch pilotních projektů. Jo, komunikovalo, my jsme dělali jako tiskovou zprávu. Ale těch novinách. Jo, to je možný, no, ale vlastně to jsou nové veřejně dostupné informace. A počítáte s nějakým výstupem? Jo, určitě, ale třeba na ten samotný projekt má normálně webové stránky a tam je úplně, jak ta akce probíhala, co se v ní dělalo, jsou tam jakoby reakce těch účastníků, jsou tam fotografie, no, jako vlastně, kdo si to chce dohledat, tak ho to vlastně jakoby zajímá. Ale já spíš mluvím o té komunikaci prostřednictvím těch médií, že když to prostě vlastně se toho jakoby chytne, navíc je bylo před volbama, to je jakoby důležitá věc, že se toho chytne nějaká politická strana. A vyloží to, jak se jim to hodí a nějaká politická strana si mě vzala jako téma do voleb, takže tam je vždycky jakoby překroucená jakoby myšlenka toho projektu a potom je napsaný, chcete takové rozkrádání. Takže vlastně logicky jakoby lidi jako jedou a teď vymýšlí prostě, jak je to nehorázně a tak a vlastně tím, že si nedohledávají ty věci, tak je to vlastně velmi složitý jakoby komunikovat, no. Ono občas to je i tím, že to je jako těžký dohledávat. Nevymýšleli jste třeba nějaké jenom jednu A4 nebo jeden takový obrázek jako dát statistiku, že tolik to stálo, kolik lidí přišlo. Ale to je určitě i dokonce v TYCu, to je jakoby na stránkách, vyselo to jakoby, byla to je veřejně dostupná jako informace, to nežádá, já jsem to dokonce několikrát jako vysvětlovala, ale stejně jakoby některé ty věci je vlastně velmi těžký jakoby komunikovat, jo, já potom v určitý momentu je jakoby lepší se zaměřit na tu samotnou věc a ty lidi přesvědčovat, že to má jako smysl v rámci těch reakcí těch účastníků. Já jsem vlastně přímo na té seznamce, a když jsem viděla, že to fakt funguje a bylo to skvělé, tak jsem všem rozdala papíry, oni měli možnost napsat jako dopis, co si o tom myslí, já jsem z toho dopisu potom svázala knížku a tu knížku jsem dala všem zastupitelům, i těm, kteří jakoby protestovali a tam v ní jsou vlastně jakoby všechny dopisy, já se chystám, ono to bude součástí jakoby mé monografie, která vyjde příští rok, kde vlastně jakoby vidíte ty příběhy, ten způsob, jak s tím zacházet lidi, jakoby vlastně píšou i vlastně o těch penězích, jak o tom přemýšleli, je to vlastně jako i zajímavý téma, to samotné jakoby financování té kultury, jak o něm lidi uvažují a jestli vůbec seznamování berou jako součást kultury, to je taky zajímavá věc, jo. Protože lidi se v tom velmi jako rozchází, co to vlastně je. Mě by zajímalo ještě v rámci té komunikace, jakým způsobem jste právě přemýšleli na muziku, jakým způsobem jste komunikoval s dopravním podnikem, zároveň jakým způsobem se to třeba došlo v komunikaci s dopravním podnikem v Helsinkách a jestli máte nějaké reflexe přímo pracovníků dopravního podniku, protože já sám, a to jsem si nedělal referenci, tak jsem viděl velmi negativní právě reakce přímo řidičů tramvají a trolejbusů a naopak dobré reakce cestujících. Tak mě zajímá, jestli máte to. No, jaké reakce? Co se dělo?
No, tady tohle, to bylo prostě hudební. Bylo to prostě neuvěřitelný skandál, hrálo se prostě v dopravních prostředcích. A každý večer, ne? Já jsem viděl právě extrémně negativní až agresivní komentáře právě řidičů dopravního podniku. Mě zajímalo, jakým způsobem se k tomu stavil dopravní podnik, jak se postavil za svoje zaměstnance, jestli to nějakým způsobem, protože když to povolil, tak samozřejmě by měl stát za váma pevně a měl by naopak svoje zaměstnance trošku proti těchto veřejných nějakých komunikací, protože jsem to viděl opravdu na hodně článku a celkem si jakoby se chlubili tím, že jsou pracovníci dopravního podniku. Aha, to jsem ani nečetla. Já jsem jakoby, ten projekt jako vznikl původně v Helsinkách, jak jste správně řekli. Já jsem tam reagovala na tu situaci toho veřejného prostoru, kde je velká byrokracie, tam neprobíhá téměř nic. To je pro mě úplně jako impotentní jako místo. A já jsem reagovala na tu situaci v těch tramvajích, které mě zaujaly, kde je vlastně jedna sedačka tak o 15 cm předsunutá před druhou v těch Helsinkách. Já jsem zjišťovala, proč tomu tak je, a většina těch místních obyvatel taky nevěděla, proč tomu tak je. No a na dopravní podniku mě řekli, aby lidi u okna vystupovali, nemuseli se vůbec sebe vzájemně dotýkat, nemuseli spolu moc mluvit. Jo. Tak mě to jako zaujalo a říkala jsem si, že na tuhle tu situaci zareaguju. A tam je samozřejmě taky tohle zakázaný. A když jsem přišla s tím konceptem, který teda v těch Helsinkách byl daleko jako větší, tam to trvalo týden na všech tramvajových linkách, úplně všude. Hledali jsme jakoby nejlepší baskery ze světa, který by jako hráli, tak mě ten dopravní podnik jakoby ze začátku se toho sice obával, ale řekli, že když najdeme dobrý muzikanty, takže to jako zkusí, ale dali si jako několik různých podmínek. Například, že každého muzikanta musí doprovázet prostě dva lidi, ty musí pořád jako říkat, co se tam děje, nesmí tam být různý typy hudebních nástrojů, musíme vždycky nastupovat jako těma dveřma, kde je prostor na kočárky, aby nedochal, a byl tam zároveň i jiný prostor, takže bylo to jakoby pohlídaný. Navíc jakoby ve Helsinkách, já jsem pracovala s IHME, což je organizace, která se zabývá uměním ve veřejném prostoru, a oni jsou zvyklí, to jsem ještě nikde na světě neviděla, dělat jako zkoušky takových věcí. Jo. Já si nemůžu představit, že bych nějaký jiný svoje věci zkoušela. A oni prostě normálně seženou třeba 20 hudebníků a normálně celý den to v těch tramvajích zkouší. Zapisují si normálně, snaží se eliminovat vlastně ty problémy, které můžou nastat. A to samozřejmě nejde dělat u všech věcí, ale u tohohle to šlo. A vlastně se dost věcem jako vyvarovali. Takže my jsme se dost věcí naučili, aby jsme lidi úplně jako nelezli na nervy, když je plná tramvaj jako ve špičce. Tak aby jsme tam nenechávali dvě maminky na ostrůvku, který prostě mlátí těma kočárama do těch dveří, což já jsem pak viděla jako třeba v Brně. A no a takže jsme ty věci jakoby stejně teda určitě k něčemu docházelo. A navíc dopravní podnik v Helsinkách si dal závazek, že se v určitých časech nesmí vůbec hrát a jezdit. I přesto, že hudebníci neměli nástroje, i přesto, že jsem říkala, že to bude člověk, který bude sedět a bude jim zpívat, že vůbec nic nepotřebuje, tak přesto to zakázali. Řekli, že prostě se ráno nebude hrát od 7 do 8, kdy jezdí děcka do školy, nebude se hrát, já si to nepamatuju přesně, třeba od 2 do 4. V Brně to bylo velmi komplikovaný. Tam to jakoby zakázali hned, že to jako nepůjde. Matěj Holan, který tehdy měl ještě dopravu na starosti, tak mi řekl, že tam byl a že to nejde. Takže já jsem řekla, že to zkusím sama. Tak jsem šla za ředitelem dopravního podniku, kterýmu jsem jakoby popsala tu situaci, jak to probíhá. A on potom ještě volal do Jihlavy, kde ještě probíhala v rámci festivalu jihlavského akce v trolejbusech, kde je vlastně velmi nepříjemný ředitel dopravního podniku, který řekl, že to byla nejlepší akce, kterou zažil v trolejbusech. Tím ho částečně jako přiměl k tomu, že on řekl, no tak to nějak jako zkusíme. Nicméně jakoby těch úskalí bylo jako několik. Oni mi například řekli, že posílí linky třeba na Cejlu, že si představují, že když pojede třeba Rom, že ho tam budou jakoby to romského muzikanta lidi mlátit. Jo? Já říkám, proč by mlátili romského muzikanta. Jakože ty scénáře byly úplně katastrofické. Takže mě třeba dali podmínku, že každého muzikanta musí doprovázet dva lidi ve žlutých nebo oranžových vestách. Jo? A já jsem říkala, že prostě to není převoz z Ruzině, že to je prostě jako festival baskingu, že si nemůžu představit, že tam budeme všichni v těch oranžových vestách. No a bylo to prostě hrozně, já jsem si představovala, všichni v těch vestách jako stojíme. Navíc jako oni mi jako dohled dali 50 jako revizorů brněnských. To se jako nesmělo propíchnout, protože ten den nikdo nikoho nekontroloval, protože žádní jako nepili a všichni byli s námi. A teď my jsme, představte si, já jsem to nikdy neviděla pohromadě a do dneška je to, vidím před sebou, kdy na tom Moravský náměstí přišlo těch 50 revizorů, jsou všechno chlapy, jako, který mají 2 metry a teď tam jako přišli a řekli, my jsme tady nahlídání těch hudebníků, ne?
A já jsem si říkala, jo, tak jsem si říkala, to bude jako těžký. No a potom jsme se rozešli a musím se přiznat, že po těch dvou dnech si ty revizory skoro všichni oblíbili. Je to prostě jako divný, že to říkám. Já jsem doma i pak říkala, doufám, že se brzo potkáme. A neuvědomila jsem si, že to jsou revizoři a přes se jako vidíme, protože já už se teďka všechny poznám. Ale musím říct, že já se teda přiznám, že já jsem samozřejmě zaznamenala negativní reakce typu, který v Helsinkách jsou lidi daleko introvertnější, takže tam taky jako byly negativní reakce, ale lidi se tak neprojevují. To znamená, oni sedí a jako tiše trpí. Tady jako lidi přijdou a začnou říkat, za co, za jaký to je peníze, jako, anebo sedí a celou jako kroutí hlavou. Takže já jsem třeba přišla a říkám, co se vám jako, říkám, furt kroutíte hlavou, to je neuvěřitelný, ne? Kdy toto skončí, ne? Já jdu jenom tři zastávky a hraje to už na třetí zastávce. Takže my jsme jako se snažili, a tím jsem se nechal inspirovat v Helsinkách, měli jakoby člověka, který se snažil vysvětlovat, o co jakoby jde v tomu. A ty reakce byly fakt hrozně rozdílný. Třeba ten pajtáš měl tak strašně moc jako lidí, tak strašně moc lidí na něho čekalo, že se nedalo do těch tramvají dostat. A ten vlastně ten řidič toho byl tak nadšený, že dokonce si, to byl zase Urbent, nahrál videoklip jako přímo v kabině toho řidiče. Jo. Ty reakce jsou opravdu tak strašně jako rozdílný. To bylo i v Helsinkách, kdy nějaký pán, který byl s invalidním, takovým tím invalidním chodítkem, tak celou dobu mlátí toho jako hudebníka tím chodítkem, aby jako vypadl z té tramvoje. Takže i tam to jako nastavilo, ale tady v Brně jakoby, ono se strašně těžko jako popisuje, jak to dopadlo. Protože já jsem zažila těch reakcí strašně moc pozitivních, kdy lidi vůbec nevystoupili až na konečnou a jeli zpátky s těma muzikantama. Kde mu napsali, že by se to mělo konat jako každý den. Jo, určitě to není tak, že by byli všichni jako naštvaní. To určitě ne, jo. Právě nadšené reakce, nebo ve většině připravené reakce lidí. A překvapilo mě, že právě ty nenávistné reakce jsem zažil od přímo těch pracovníků dopravního podniku. Že to mě to podívalo. Já se podívám, jestli tady nemám, jakoby, že bych vám ukázal takovou jako typickou reakci. Jo, tady to je. Mohu zpět slidy z zvuku. Jo, to je skvělá. Jo, dá se pustit zvuk, jo? Jo, to bylo prostě, jako on si to nenechal vysvětlit a nakonec to vlastně bylo tak, že vlastně to ta tramvaj zastavila, přišel jako řidič tramvaj a normálně jako řekl tomu pánovi, ať vystoupí, tomu s tím chodítkem, jo, což je jako vlastně, já jsem se cítila jako trapně, snažila jsem se to jako usmířit, ale vlastně bylo to tak, že nakonec nikdo si nepřišel, všichni chtěli, aby on odešel, ne ten hudebník, jo. Takže my jsme se snažili, aby to bylo vlastně, ale opravdu v těch Helsinkách to bylo daleko, bylo daleko jakoby těžší podle mě ty lidi přimět k tomu, aby se jako zapojili. V Brně mi přišli, no tady vidíte jako ukázku, jo. To je takový jako netradiční jakoby basker, který my jsme se snažili, aby ty lidi fakt aspoň trošku projevili nějak, tady to teda vypadá, že projevili už dost, ale oni byli úplně jako zamrzlí. A zrovna Steven Paul Taylor řekl, že z začátku říkal, že jsou úplně frustrovaný, že má obrovský úspěchy v Berlíně na ulici a že se vůbec lidi nechytají v těch Helsinkách. A popisoval mi jako situaci, kdy vlastně ta tramvaj byla už na konečné a vzadu stála taková jako starší paní, která právě vypadala jako šíleně jako na straně. A že on si balil ty věci a ona jakoby rázným krokem přicházela k němu a on říkal, já jsem měl strašně, mě prostě rozbije hubu. Tak jsem jako ustoupil a ona se nade mnou nahla a říká, was great. A vystoupila, jo. A on říká, že takový reakce vůbec nezná. Že, no a potom já jsem ho pozvala do Brna a vlastně v Brně byly ty reakce podobné. Ne, on nebyl v Čalině, ale byl na maratonu hudby. A vlastně jako lidi normálně, třeba on hrál jak v tom žlutém Mercedesu a lidi mu normálně prostě přišel, normálně mu vystrčili mikrofon, aby přestal jako být slyšet a tak, on se to vůbec jako nezná, on vůbec na takové reakce. Což jakoby paradoxně mě pořád motivuje v tom, jako v těch věcech pokračovat a jakoby vlastně tohle to jakoby posunovat ty hranice. Není to tak, že bych si řekla, ty vole, tady jsem, on mě říká, jsem už teda nikdy nepřijedu, já říkám, no a právě semka musíš jakoby přijet. Takže já s tím pracuji jako opačně, no. Jakubák a Náhlavák, protože tam opravdu byly ty reakce hodně odlišné. Jakubský mi přišlo, že tam měl hrozně moc co jenom tančit. Jo, ono ten Jakubský náměstí totiž trochu jinak funguje i v rámci jakoby věku. Jo, pardon, já jsem to zapomněl. A ono to furt hraje, víš, asi jako někde v pozadí. Jo, díky. Zasazení právě i jako do toho místa, těch konkrétních autorů.
No já jsem jakoby snažím, já jsem říkala, že příští rok, ono to Brno bylo letos hrozně rozkopané, já mám samozřejmě daleko víc nápadů, my jsme chtěli stavět posedy a tak, ale ono je to strašně problematický jakoby v tom centru Brna. Já se pořád snažím, aby se nám podařilo s maratonem hudby jakoby posunout ty hranice, aby se nám podařilo přesvědčit lidi v těch soukromých bytech, kterým patří balkony, aby vlastně těm hudebníkům to umožnili. Ale je to jakoby fakt velmi těžké, já jsem nad tím letos strávila strašný jako času. A stejně se nám jako řada míst vůbec jako nepodařila. Ale i přesto ty hudebníci jako ze zahraničí jsou úplně tím fascinovaní, že prostě hrají jako v hotelu Slavia na balkóně. I to se jim vlastně i těm jako špičkovi vyplatí jako do toho Brna přijet. Takže budou lidi hrát na balkónech? To hráli. Hráli v podzemí, na balkónech, na jezdících schodech hrál Urban, na stromech, hrají vlastně na úplně netradičních místech. Velmi často my si to domluvíme, ale oni prostě pak vyhodí. Jo? Třeba v obchodě, jako jsem to domluvila, ale oni prostě řekli, že se to nedal poslouchat, takže prostě vyhodili. I z těch jezdících schodů je vyhodili. A mají prostě pocit, že se mají ty lidi slušně oblíct. Tak když já pozvu skupinu popelářů, který jako bubnou na popelnici, tak já nemůžu slušně oblíkat, jo? Že vlastně často jako ty požadavky těch lidí na ty účinkující jsou prostě úplně jako nesmyslný, jo. Super, má někdo nějaký dotaz? Kdo by nabídnul balkon nebo jakýkoliv prostor? Tak a kdo bydlí v centru, potřebuji. Kdo bydlí v centru, tak potom prosím to. A pak mě ještě zajímalo, bavili jsme se i o té seznamce. A bavili jsme se o té seznamce, netradičním seznamování. Kdo by do toho šel vlastně? Kdo z vás by případně jakoby takovýhle způsob seznamování třeba i využil? Já bych spíš využil tu akci, než úplně to seznamování, ale právě spíš na ty třeba kamarádce, které úrovni. To je právě i to zajímavé, že dneska, když se řekne seznamování, tak všichni myslí, že to je jako párování se dohromady a že to častokrát může být třeba právě to přátelství nebo s někým nahoře nebo na sport. Super. Já bych už měla dvě otázky. Jednak samozřejmě úplně obdivuji a děkuji vám moc za i komentáře toho, co děláte. Je to vždycky fascinující a velmi inspirující. A přitom je úžasný ten humor a ten takový ta lehkost, ten přístup, s kterým do toho jdete vždycky. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli jste někdy měla strach před nějakou takovou akci větší, nebo když přišel nápad nějakého dalšího performance nebo akce nebo něčeho, jestli někdy opravdu svíralo srdce a říkali nějak bože, jestli to dám, jestli to zvládnu. A druhý dotaz spíš se týká právě jiných názorů na to, třeba moje kamarádka, která je taky umělkyně, bere velmi pozitivně různé alternativní věci, ale třeba když byla s malým miminkem se svým v tramvaji, kde hráli muzikanti, tak pak napsala dost takový citlivý post na Facebooku, jak prostě to miminko pro to miminko bylo velmi to nahlas a ona musela pořád mu jako nějakým způsobem klonit ten zvuk a být, já třeba to hodně podporuji, přitom je to vtipné a zajímavé zpestření toho městského prostoru, ale taky jsem úplně pochopila tu maminku s kočárem, vedle kterého hrál muzikant a pro miminko to bylo dost utrpění a pro maminku velký stres. Tak jestli dá se ty dva světy nějakým způsobem propojit. No, já jsem tam měla taky obědět a tím se to zase jako líbilo, jo, že vlastně ono to může být jako různý. A samozřejmě vždycky otázka toho, kdo vlastně, jestli ta maminka má vystoupit, protože to je třeba tak, co trvá jenom jakoby dva dny. My jsme měli i takový lidi, jo, že tam prostě maminka říká, je mi tady spí dítě, ale užijte si to. A vylezla ven z té tramvaje, jo, že ty reakce můžou být jako různý, záleží vždycky na vnímání toho jednotlivce. To je jako u každé té akce. To se jakoby nedá se pracovat se všem. My se samozřejmě snažíme vždycky víc vstříc jakoby všem. Snažíme se, když vidíme, že tam jsou kočárky, hraje to nahlas, říct, jakoby tady hraje hudba. A oni nám často řeknou, a nejde to úplně vždycky, protože když hrajete třeba na 30 místech a jsou tam různý typy dobrovolníků, tak ne vždycky, nevím, jak budou na určitou situaci reagovat. Tak někdy ty lidi řeknou, že to je super, děti se pobaví, jdou tam. Někdy prostě řeknou, tak to já tam vůbec nebudu nastupovat. Někdy ta maminka nastoupí i přesto, že si myslí, že to nezbudí to dítě, ono to vzbudí, takže se nedá úplně jakoby všechno takhle ohlídat a musí se s tím jako vždycky s tímhle rizikem jakoby počítat. A co se týče těch obav, tak je pravda, že já jsem jako už jako dost jako vytrénovaná, se přiznám, takže mě úplně tak něco jako ne to samozřejmě jako třeba v Bronxu, když jsem se ocitla, protože jsem obcházela byt po bytě, když jsem se ocitla třeba
na Pavlačovém domě v jednom bytě, kde bylo jako 30 Romů, tak jako úplně nebudu lhát, že jsem si připadala úplně jako super, jako to, jako jsem měla fakt obavu, to nebudu jako lhát, ale jako, že bych se vyloženě jako bála třeba o svůj život, to se mi snad stalo jenom jednou v Lyonu, kdy jsem pracovala v takové vyloučené lokalitě, kde vlastně jako fakt byly úplně, to se netýkalo ani mě, ty agresivní reakce, ale bylo tam hodně jakoby uprchlíků a byly tam strašně, lidi si tam v noci lepili prostě střepy na lavičky, aby tam nikdo neseděl na těch lavičkách, byly tam fakt jako hrozně ty reakce vyhrocený. Potom jsem pracovala v Aubervilliers, což je okraj Paříže, kde se normálně zapalují auta, tam vlastně jakoby od tam pocházejí vlastně ty, kteří můžou za ty bombové útoky. A tam spíš jakoby ty lidi, kteří mě tam pozvali do toho prostředí, tak mě sami varovali. Řekli mi, ať nechodím do obchodu, ať si vezmu taxíka. A prostě mě, jako oni sami ve mně vytvářeli pocit, abych měla jako obavu. Tak to je jedna z těch věcí. A potom, to nevím, jestli je úplně strach, ale samozřejmě, když vezete prostě 100 lidí do Londýna a máte za každého z nich odpovědnost. A já jsem ještě to dělala v době, kdy jsem byla úplně jako magor, takže jsem si vzala jednu asistentku a prostě jsem si řekla, to nějaké tam odvezu. Jako. A teďka prostě tam přijedete, jeden si vykloubí nohu jako při fotbale, druhý si zapomene práška, tak všichni po vás něco chcou. Tak jsem měla jakoby pocit v určitým momentu, že to nejsem schopná jakoby zvládnout. Nevím, jestli to je jakoby strach, nebo co přesně to je. Ale měla jsem jakoby chvíli paniku, že jsem říkala, tyjo, jako všichni po mně něco chtějí. Ten má jako proleželou postel, i přesto jsme v hotelu, ten prostě chce po mně, abych se na léky přezapomněl doma, teď mu je špatně, ten prostě má kotník a chce, abych jela s ním do nemocnice, já musím organizovat tu akci. Takže jsem jakoby musela jakoby najít způsob, jak pracovat s těmihle stresujícíma situacemi, kdy je do toho zapojená jako velká skupina lidí, všichni mají požadavky, všichni mají nějaký jako vlastně veskrze absurdní požadavky a tím, že nedokážou někdy vlastně zvládnout tu svou situaci, tak to otáčí proti těm organizátorům, jo? Že mě někdo napsal, byla špatně zorganizovaná akce, protože mě nebylo, a já říkám, vy jste se na mě zbláznili, jo? Ty rodiny, které nám tam přijeli do toho Krumlova na tu 3měsíční akci, kdy já jsem jim platila za to, aby provozovali normální život v centru na plný úvazek, tak oni mě skritizovali, že neměli třeba dostatečný počet jako nádobí v bytě, jo. Já říkám, že si to máte koupit, jako ty dva talíře, jo. Nebo prostě nějaká rodina mi řekla, že ty byty nejsou vybavený jako k normálnímu životu. Já říkám, no a co vám chybí? No a teď napsali seznam, který začínal zrcadlo do půli těla župan a taky prostě věci, jo. A dokážou vlastně ten projekt skritizovat v rámci těch parametrů, takže jakoby do určité míry vždycky jakoby, ale fakt nevím, jestli je to jako strach, bojuju jakoby s tím, aby tohle bylo co nejmíň, prostě abych jsme furt nemuseli řešit tyhle ty jakoby osobní potřeby jako lidí. Já jsem si třeba v Krumlově, a já na tom teda pracuji jako obvykle u těchto věcí, dávala záležet, abych vybrala lidi, kteří nemají nějaký osobní problémy. Třeba jsem dělala výběrové řízení, nám se přihlásilo 1500 rodin do toho výběrového řízení. Do Krumlova jsem pozvala 30 a z nich jsem vybírala 15. A s každou tou rodinou jsme vedli hodinový rozhovor a ještě si to zkoušeli v terénu, jestli jsou schopní normálně žít v turistickém centru. No a fakt jsem pozorovala, jestli ta rodina třeba jak spolu funguje. Když ty rodiče se už hádali jako na té schůzce, tak bylo jasný, že primárně budou řešit sami sebe a ne to město. Takže jsem se snažila najít i jako rodinu, která vypadala jako stabilně, která byla ochotná nebo schopná se naladit a jako řešit potřeby jiných než jenom svoje vlastní. Není to úplně jednoduché a nevždycky se trefíte. Takže měli jsme tam i rodinu, která fakt přijela na dovolenou. A já jsem nebyla schopná se jich zbavit. Já jsem jim řekla, že jdou domů a oni tam furt byli. Takže ani takhle to není jako jednoduchý, když vlastně potom zjistíte, že to jako nefunguje a že vlastně oni jako nic nezjišťují, nic zjišťovat nechcou, tak jsem si říkala, jsem přivezla do Krumlova další turisty. Tak samozřejmě v tom celkovém kontextu toho sběru materiálu pro tu analytickou část je to vlastně zajímavý. Ale v ten moment to člověk jako hrozně irituje a má strach, že mu neodjedou nikdy. Tak jako spíš to jsou takovýhle typy jako strachu než obava, že se to celý zhroutí. To potom už jako není. Dobře, a na co se od tebe můžeme těšit dál? Co třeba teď jako plánuješ, na čem pracuješ, nebo co v brzké době bude zase komentovaný? No, ty rodiny v tom projektu UNESCO jakoby odjeli teprve v srpnu, takže teprve teďka dochází k té analytické části, kde radnice už některé věci v Krumlově skutečně jako změnila, už auta nejezdí třeba v centru, my se chystáme k dalším věcem, na jaře vznikne jako kniha, bude film v kinech a bude výstava, která vlastně rekapituluje nebo ukazuje vůbec jako výsledky toho projektu, potom připravujeme Brnox 2, potom dělám v Norsku další projekt, který se zabývá turistickým centrem. Takže těch věcí je jakoby víc, které jdou vedle se paralelně, nevím, která bude nejdřív. Má někdo nějaký poslední dotaz, než ukončíme celé inspirativní ráno? Můžu se ještě zeptat, jestli existoval nějaký projekt, který jste řekla, že není možný. Tohle to nejde, tohle to nepůjde. Ne.
Ale mě se na to často lidi ptají na různých přednáškách, jestli se mi něco jako nepovedlo. Ale to určitě není o tom, že by to byly tak jako všechno skvělé myšlenky, nebo já bych byla fakt tak dobrá. Je to proto, že já jsem strašně jako vytrvala. Jo, jako by, když to nejde, tak já to dělám třeba 5 let nebo 7. To jako vlastně lidi si pořád klepou na hlavu. A ono to jako v tom kontextu působí, že to bylo jako dobrý a bylo to vymyšlený, a ono to jako nefunguje. A já vlastně jako bojuju s těma jakoby překážkama fakt někdy třeba 5 let. To, a všimla jsem si, čím jsem jako starší, že to vydrží jakoby vlastně málo kdo. Že to je jedna z těch jako kvalit, protože ten brnok jsem dělala 3 roky. Já jsem tam chodila každý den. Jo, a vypadá to jako na první pohled, že to je jako srandička, že se člověk obejde pár baráku, potom si se píše nějaký zábavný historie ze zastaváren a je to. Jo, ale vlastně myslím si, že to gro toho spočívá, že vlastně je v tom strašně moc jakoby práce, strašně moc vlastně různých konfliktů, který člověk musí nějakým způsobem zhromáždit a nad tím vším na konci z toho musí vystoupit ze svého ega, aby to nebylo o něm. To je vlastně hrozně důležitý. Takže určitě si myslím, že to nespočívá v tom, že by to vždycky fungovalo, ale v tom, že to jakoby nevzdávám. Že pořád vlastně jakoby s tím boju a většinou, když nějaké věci nedopadly, asi jsou 2 nebo 3, tak nedopadly z toho, že se ukázalo, že nejde to financovat, nebo v Oberville v té problematické jako pařížské čtvrti, kde jsou ty uprchlíci. Tak jsem tam chtěla dělat chodník slávy, který jakoby vlastně prezentoval ty problematické menšiny a jejich vlastně jakoby talenty a tak. No a i přesto, že to bylo schválený, tak nakonec z toho bylo úplně jakoby, jako bylo to fakt fiasko, kdy mě tam jako kritizovali, že nechcou vůbec jako žádný arabský jména jakoby na chodníku, že jsem se úplně zbláznila, že to vypadalo prostě, že to je úplně nejhorší věc, kterou kdy slyšeli. I přesto, že to jako schválili, tak ta třeba nedopadla proto, že se vůbec nedokázali smířit s tím, že i přesto, že tam vlastně žije tak obrovská jako komunita různých lidí, mají tam obchody, jsou tam prostě islámské školy, takže by vlastně něco takového se objevilo ve veřejném prostoru, jo, jakože na chodníku v podobě. My jsme neměli úplně hvězdy, ale něco, tak to nedopadne třeba z toho důvodu, že to vlastně s tím nesouhlasí to vedení, nechce to třeba financovat, ale ne z toho důvodu, že já bych to jakoby vzdala. Jo, to většinou tak není. A měla bys, kdyby tady někdo chtěl něco podobného dělat, nebo do svých projektů, nějakou vlastně tvoji myšlenku, která tě udržuje u toho konání, i když třeba tam jsou ty negativní zprávy, i když to odsuzují, něco, čeho bychom třeba se mohli držet i my, nebo inspirovat od tebe, nějakou takovou myšlenku, která tě drží u těch projektů? Když to nevím, toho je strašně moc, takže nevím, co bych teď vybrala. Určitě to důležité, co mě jakoby pomáhá při tom, při té kritice nebo při tom, kdy vlastně se snažím třeba v Bronxu jako nabídnout portrét místa, což je velmi neuchopitelná kategorie. Každý chce, abych vytvořila novinový článek nebo sociologický průzkum, ale najednou jako nikdo neví rady s tím, co to je portrét. I přesto, že ho ukážete se všema neduhama, tak je to vlastně jako velmi problematická věc. Tak se vždycky jakoby mě pomáhá, že si pořád jako říkám, že se nesnažím naplňovat kritéria ostatních, ale vytvářet nový kritéria. Ty nové věci vlastně mají razit nějakou novou jakoby cestu. To mě pomáhá jakoby v té kritice a v těch reakcích, které velmi často vlastně s tím nesouvisí, s tím mým jakoby zadáním.